Ani páteční výhra v Třinci nespokojenost karlovarských fanoušků příliš neotupila a úvodních 10 minut se tak odehrálo před poloprázdnou arénou a poloprázdným kotlem. Protestující skalní příznivci domácích tak přišli o první gól. Martin Osmík schoval svoji střelu za obránce a Martin Falter, který se dnes postavil do branky Komety, nestihl zareagovat. Karlovy Vary tak nakročili ke své čtvrté výhře v této sezóně a doufali, že se odrazí od jedna extraligové tabulky. Pomoci jim k tomu mohl i navrátilec do sestavy Martin Bartek. Jeho střela se ale potkala jen s brankovou konstrukcí, což se rozhodčí pro jistotu zkontrolovali u videa. Kometa vlétla do druhé třetiny o poznání lépe než do té první. K vyrovnání pomohla přesilová hra a gól Tomáše Svobody. Jenže pak se začaly dít věci, na které fanoušci v Karlových Varech nejsou příliš zvyklí. Čtyřgólová smršť v podání domácích hráčů ve druhé třetině rozhodla o osudu zápasu. Martin Bartek v přesilové hře trefil před brankou clonícího Michala Vachovce. O dvě minuty později si v další početní výhodě Václav Benák sjel na Marošovu přihrávku. Karlovarští rázem odskočili na rozdíl dvou branek. Martina Faltra vystřídal brance Marek Čeliak. Ani on ale nezůstal ušetřen. Jeho spoluhráči totiž dělali hrubky v útočném pásmu. Po téhle chybě Tomáše Kaberleho vyrazil ve vlastním oslabení do protiútoku Martin Kohout. Tentokrát ještě Čeliak dokázal situaci vyřešit. Pak se ale na modré kolem brněnských obránců prosmíkl Tomáš Rachunek a Rudolf Huna mohl po jeho přihrávce slavit svůj první gól v dresu Energie. A ještě jedna podobná situace. Tentokrát po buli před závorkou Martin Bartek vystihl úmysl Petra Kuboše a i tento únik dvou na jednoho skončil gólem v brněnské síti. Tomáš Bulík byl pátým hráčem Karlových Varů, který se zapsal do střeleckých statistik. Hosté nesložili zbraně, ze třetí třetiny uběhla jen minuta a půl a Kometa se trefila hned dvakrát. Závorkovi zkomplikovali situaci vlastní spoluhráči a před odkrytou brankou zůstali úplně volní Němec s Mrázkem. V zápětí pak Hruška z otočky trefil Viléma Buriana a závorka inkasoval znovu. Víc už se ale Brnu nepovedlo. Karlovy Vary tak porazili Kometu 5-3. Brno nezažilo dobrý víkend ani týden, třetí porážka v řadě pro Kometu. Naopak, Karlovy Vary ve druhé třetině explodovali při skóre 4-1. 12 hráčů Energie zaznamenalo bod. No a tak za tento víkend získali Karlovy Vary 6 bodů, za celý předchozí podzim 8. Nečekané z mrtvých stání Západočeského klubu.